Být dobrý i být zlý, to obojí patří do toho revolučního hnutí. Každá revoluce začíná zlobou. To, když se někdo rozseká nedobrý pořádek, tak to na to jde vždycky zlobou. To i husité šli na to zlobou a pálili to, sekali. Jenomže tragédie revolučních procesů bývá v tom, když se nedovedete zloby zbavit. Když to povýší na státní princip na desítky let, toto rozsekají nejenom to špatné, ale pak i to dobré. A to vám řeknu. Já nechci ani míchat do historie, ani toto, ale na mě třeba i husická revoluce dělala takový dojem, že zlobou to začalo a oni pálili kostely, kláštery a pak celá města, když se někdo tomu zepřel. To my třeba pořád nemůžeme odpustit 11 nevinně popravených lidí, to Žižka takových procesů vedl na 500. A to všechno hrdelními tresty, to žádné velké hraní s nikým. Jak někdo, když někdo se odvážil, řekl, přece nespalíme celou českou zemi, tak bylo po něm. Ale ta zloba šla tak daleko, až se posekali nakonec úplně mezi sebou v bratrovražedném boji v bitvě u Lipan a neslavný konec celé husitské revoluce. Pařížská revoluce totéž. Za Dantona sekali hlavy, vynalezli na to tu gilotinu a to jim jelo jak na běžícím pasu. Za Dantonovi přišel Marat, sekali dvakrát tolik ty hlavy. Po Maratovi přišel Robespierre, to sekali desetkrát tolik. A ta zloba furt rostla, až rostla v napoleonské války a Francouzi sekali hlavy po celé Evropě. A posekali to tak, že z nejbohatší francouzské velmoci zůstala Francie chudá jako kostelní myš. Sovětská revoluce, teda říjnová revoluce, no taky to začalo zlobou. A oni jsou tak důslední, jak se říká, umíněni jak Rus. Víte, že oni jsou zlí furt. Oni když proti... Oni dodnes nepřišli na to, že by bylo, že je potřeba po vítězství revoluce přestat s tou zlobou a začít pozitivní, konstruktivní politiku, vytvářet podmínky pro takovou tvůrčí aktivitu, která dokáže víc.